Konkurs na pořádného herce do Hollywoodu. Další. Dobrý. Zkus to, kotě. Vážení diváci, dovolte, abych vás pozvala na Karlínský divadelní Květen. Je to přehlídka amatérských divadel. Bude se konat od 7. do 30. května. A více informací naleznete na www.kulturakaden.cz anebo na venek.cz. Tak, snad všechno. Jo, ne. Tohle lezeš před kameru s tím leším na prkna, co znamenají live, život, svět. To je materiál, tohle, to další, prosím vás, další. Co tohle, no, mužskej, zkus to, pionýre. Vážení a milí vážení diváci, dovolte mi, abych vás pozval na přehlídku Dovolte mi, abych vás pozval na Kadaňský divadelní Květen, přehlídku amatérských divadelníků a divadelnic. Ta přehlídka se koná od 37. do 30. května v kadenských divadlech Orfeum a Střelnice. A kdo chce vědět víc, tak to najde na www.kulturakadaň.cz a www.navenek.cz. Cože? To bylo hezký, sice tam bylo, chuť do toho byla, a to je všechno, tohle co nejde, to chce mít gestikulasi, to chce mít výslovnost, to chce tomu rozumět pořádně, to nesmíte šlapat na jazyk. Další, co ta pampeliška, tohle šlo, co ty tady? Jsi jak medovník nebo co? Vážení a milí diváci, přijďte si k nám užít legraci. Je jasné i dětem, že se blíží květen a že diváci v Kadani chodí jen a pouze na amatérské divadlo. Koho by to napadlo? Co? Co vás napadlo tohle co? Ten neuvědomím, já fakt včelka medodosná, nebo co je materiál, pytle s pískem, by se to naučili líp. No to budu muset přezvíc. Přátelé, je to tak strašně jednoduchý. Máte chuť si zahrát, tak si koukněte, tak jak se to dělá. Milí přátelé, rádi bychom vás pozvali na Kadaňský divadelní Květen, který se koná od 7. května do 30. května. Není to každý den, abyste si nemysleli, je to prostě nějak podle rozpisu, jak se můžete dozvědět na www.kultura-kadaň.cz nebo na www.navenek.cz. Jde o to prostě, že vám tady soubory amatérský předvedou svůj a ne tohle to. Taky to tam musíte zkusit. Co myslíte, Rejzo, dal jsem to dobře?